počítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ. 10 strana, 40, cvičení 4. Přečteme si zadání. V logických řadách doplňte chybějící čísla. Tak, jdeme hledat logiku. V jaké řadě? 37, 61, 38, 62, 39. No to je hrozný počítání. Jaké je rozdíl mezi 37, 61 a potom hledat 61, 68? Počkat, já si teď... Teď na to koukám. 37, 61, 38, 62, 39. Hele! 37, 38, 39. Tady je řada čísel. 61, 62. Počkat, že by tady vlastně byly dvě řady za sebou. To by znamenalo, že tady. Tahle ta řada jde nahoru, 61, 62, 63, 37, 38, 39, 40. No, to je zajímavé. Je to možná. A jak by to pokračovalo dál? Tady by bylo 64, a tady by bylo 41. Můžete zkusit i dál. Snad budeme mít pravdu. No, ještě, že jsem se nepustil do toho hrozného počítání. No, ono se říká, dvakrát měř jednou řeš. Ještě, že jsem se na tu řadu podíval ještě jednou a našel jsem tu tuhle logiku v té řadě. Já se podívám, jestli v té druhé řadě to taky tak je. Takže 46, 47, 48, takže to by znamenalo, že tady přes jedno číslo bude 49. A. 78, 77 a pozor, tady to jde od zhora dolů, od většího k menšímu, 76. Tak a teď jsem sám zvědav, jestli to tak je. Ano, a já jsem počítal ještě dál, a tady je to taky tak. Výborně, no tak vidíte, ono v těch řadách logických může být i takovýhle fígl. Zkuste pro někoho vymyslet. Takhle fikanou řadu, logickou.